Takže čau všichni, já jsem Sinister Sam a vítejte u nové série kalibrací. V dnešním videu se pojáme na moji oblíbenou nebo nejoblíbenější kalibraci, což je kalibrační kostka. To je taková ta kostka, kde se kalibruje osy, jestli máte dobře a tak. Tam na tom spoustu, vidět spoustu chyb. Takže si řekneme, k čemu je a jak to funguje. Takže jdeme na to. Takže 3D fan CZ, filamenty, příslušenství, různý hot endy, ventilátory, extrudery a všechno pro vaše tiskárny najdete na e-shopu 3dfan.cz. Od tiskaře pro tiskaře. A teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon SINISTER5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže běžte a nakupujte. 3dfan.cz. Od tiskaře pro tiskaře. Tak. A my tady máme další kalibraci. A tentokrát na Thingiverse si najdeme kalibrační kostku neboli XYZ 20 mm Calibration Cube. Je to takováhle pěkná kostka. Nádherná, moje oblíbená. A tahle kalibrace je víceméně k tomu, abyste si změřili, jestli vám tiskárna dobře tiskne strany. Jestli je to opravdu 20x20x20. Jestli jsou všechny ty osy správně jakoby nastavení na stepy. No. A je to i moc dobrá kalibrace, já nevím, třeba Linear Advancedu. Můžete si na tom krásně ověřit ten předchozí Z offset, jestli máte dobře a tak dále a tak dále. Ale ty kalibrační tisky jsou hodně jakoby univerzální vlastně v tom nastavení. Jo. Tady na té kostičce se dá nastavit i ve sliceru spoustu těch výplní a můžete si na tom otestovat spoustu nastavení různých akcelerací a tak dál a tak dál. Takže já si ji teď vytisknu a ukážeme si na ní vlastně ty chyby a tyhle ty všechny ty poznatky z ní, když si ji vytisknem. Takže moje oblíbená kostička XYZ. A tady se vám musím ze začátku omluvit, že mi nedošlo, že si musím vzít sebou posuvku, protože to vlastně to měření na těch 20x20x20. Jo. Takže se vám musím omluvit, že prostě to nezměříme. Takže ji tady nemám sebou. Ale víceméně, když vy tady tu kostku vytisknete, tak si musíte vzít posuvku změřit, aby to mělo v X-ku 20, v I-čku 20 a v Z-ku 20. Pokud to nějaká osa nemá, a je to prostě, já nevím, třeba 18x21, tak víte, že máte špatně kroky nastavený na motorech. Jo? Ty kroky se počítají víceméně stejně jako ty kroky na extruderu. Prostě se to dosadí do toho vzorce a vypočítá tak, aby to vycházelo. Jo. Ale proč je to moje oblíbená kalibrace? Protože vy vlastně tady na té kostičce poznáte, jestli máte dobře Z offset, jestli vám to tiskne dobře tu první vrstvu. Poznáte na ní, jestli máte dobře vlastně akceleraci,
jestli vám tam vznikají nějaký ty duchové, ten ghosting a tak. Poznáte na ní, jestli máte dobře chlazení, jestli máte dobře nastavení, tedy vidíte, že je šéf, takže jak se chová šéf, vidíte. Vidíte, jestli máte dobře nastavený žehlení vrchní vrstvy, který tady mám nastavený. Jo? A vidíte, jak to tiskne vlastně po těch vrstvách i ten infil vevnitř. Jo, takže tady to je multifunkční vlastně kalibrace toho, že ta kostka vám ukáže, kde máte ty nedostatky a jak je řešit. No, takže to musíte tisknout do té doby, dokud ji nebudete aspoň takhle. Aspoň takhle pěknou. Jo. Z toho bílého materiálu je to fakt umění. A když zvládnete bílý materiál, zvládnete úplně všechny ty peláčka. No, takže to je ta kostka, tu kostku tisknete do té doby, dokud si nevymazlíte ten profil v té cuře. No, pak si ukážeme vlastně ještě velice oblíbenou benchy. Jo, to je ta loďka taková. Takže tu si tady taky pak ukážeme takhle zblízka, abyste viděli na to makro, jak to vypadá, jako tady tu kostku. Jo, abyste viděli, jak vám to má tisknout. A to je z tohohle videa už úplně všechno. Pokud se chce někdo na něco zeptat, pište dolů komentáře. Samozřejmě like, odběr a zvoneček, až vám neuteče žádná další kalibrace a u nějakého jiného videa zase čáves. A ať to tiskne.